běh pro Julii se koná v Líšni z toho důvodu, že já sama z Líšně jsem a já sama v Líšni běhám. Proto ten běh. A pro Julii, protože je na podporu dětského hospice Dům pro Julii, který se zrovna staví v Brně Králově Poli. A protože jedna z jeho zakladatelek mě pro tu myšlenku tak hrozně nadchla, že jsem si říkala, že jim potřebuju nějakým způsobem pomoct. Běžci sem přijdou a zaběhnou si koleček, kolik chtějí. Jedno kolečko má 0,5 kilometru. Takže loni tady rekordman dal 45 těch koleček, takže více jak půlmaraton. A sami si určí, kolik zaplatí jako startovné. A to startovné kompletně jde jako výtěžek na Dům pro Julii. Dům pro Julii je vlastně první dětský hospic, který vzniká v České republice kamenný. My nepřispíváme na stavbu Domu pro Julii, my přispíváme na jeho provoz. To znamená na sestry, na pečovatelky, kdo jeho práce bude spočívat v odlehčovací péči. To znamená, že rodičům, kteří mají postižené dítě, budou pomáhat s tím, aby aspoň někdy mohli žít v uvozovkách normální život. A o ty děti se jim budou schopni třeba na pár dnů postarat, když pojedou třeba s ostatníma dětma na dovolenou, když budou potřebovat k lékaři nebo kamkoliv. Zároveň jsou nápomocní v sociální oblasti, to znamená, jsou prostě rodičům, kteří mají v rodině postižené nebo nemocné dítě, nápomocní v podstatě po všech stránkách jejich života.